Ahoj, já vás vítám na ranči a tady už koukáme na ládíka, už jsem ho převlíkla, předělala a myslím, jako, že vypadá docela dobře. Musím ho kluka jednoho pochválit. Vypadalo to, že to bude horší. Tak, on se nám tady takhle krásně postará o slepičky. A Summer, co pak? Všechno nejlepší k narozeninám, no děkujem. Tak, a prosím tě, Beruško, ty jsi smutná, proč? A jdeš do domečku na stromě, jo? Jsi si stoprocentně jistá? Ne, prosím tě, ne. Do domečku na stromě nepůjdeš. A smutná si proč? Jsou náležitost s koněm. Víš ty co? Ne, pojď to tady prosím tě odplevelit. Pak zali všechno, co je potřeba. A mohla by si teda všechno sklidit. Každopádně oni by potřebovali nějaký ten skleníček, nebo si to dát aspoň dovnitř, místa je tam habafuk, že jo, aby jsme měli ty rostlinky, co potřebujeme na ten nektar, ale víte co, ono je to podle mě už docela zbytečný, protože moc dílu už nebude, Bůh ví, jestli tohle nebude poslední, protože jsme si ukázali v podstatě všechno, co bylo třeba, až na to hřibátko, který se nám teda nedaří, tak si myslím, že jsme si ukázali ty možnosti té farmy. Já jsem ani nepředpokládala na začátku, jako že bychom to měli nějaký dlouhý tady tu sérii, protože šlo spíš o to ukázat si ty možnosti, které na tom ranči můžeme dělat. No a ty potřebuješ se vykoupat, co, Pindio? Prosím tě, ne, ty si nepůjdeš hrát šipky, ty ho půjdeš vykoupat, protože teda jako to potřebuje jak sůl kulíšku, ty teda vypadáš. Ty teda vypadáš, Pindio. Tak, my bychom mohli, ne, ty taky nepůjdeš do domečku na stromě, my bychom mohli jít sem, víš co, prosím tě, vyrobit, pochlubit se svojí prací, umej to nepotřebuje, takže půjdeš nějaký udělat a udělej třeba jablečný nektar, jinak teda, co jsem tak koukala, tak opravdu ještě to prostě nemáme, jako za hodně peněz nemáme, ale je to škoda, no. Je to škoda, protože kdyby nám to nezmizelo, tak touhle dobou už bychom na nich vydělali strašně moc, jo. To pak máte třeba za 2000 jednu lahev, takový ty dražší potom ještě mnohem dráž, jo. Tady se nebavíme prostě o stovkách, ale o tisících za ten nektar. Jde prostě o to vždycky takhle přežít ty začátky, nadělat si je a potom je jenom rozprodat. Že jo, Oldo, já si myslím prostě, že naší farmu uživí nádherně to víno. A potom samozřejmě taky vlna, vajíčka a tak dál, že jo. Já si myslím, že my budeme taková malá farmička, co ani jako netouží potom, víte co, pojď to tady uklidit, co netouží potom být nějaká obrovská a pak si na to najímat lidi. Protože oni se chtějí těm zvířátkům prostě opravdu hodně věnovat. Tak, pojď ostříhat i tady, podojit, tuhle taky podojíme, tak... Kde pak to tam máme? Tady? Jo, možná jo. Asi jo. A nebo jsem slepá. Tak, a tohle to prosím tě taky uklid. Prostě je tady hodně práce. No, teda hodně práce. Ty až skončíš, tak si to tady pojď uklidit, protože všichni víme, od koho to je, že jo, kdo jiný by to tady nadělal. A tohle to si dej do inventáře, to potom můžeme krásně prodat. Jo, a tady na nás vyskakují ty úkoly, že jo? A já to tady asi nechci. I když jako mě to baví, jo, mě to baví, ale myslím si, že přímo tady takhle to nechci, ale v jiném tom bychom si to zkusit mohli. To jsou, víte co, peníze zadarmo, lektvary zadarmo, to je jako, že v pokolení určitě si budeme plnit, jo? Hnedka jak otevřeme pokolení. Tak, Broučku, ty už teda seš, ty ses vyspala, takže se utíkej najíst. A co bysme tak dneska mohli, že jo? Co bysme tak mohli? Já jsem si říkala, jestli někoho z vás zajímají ty koně děsný jeskyně. Já vím, že někoho vůbec, někomu se to ani nelíbí, ale tam je potřeba si otevřít vlastně, abyste se dostali dál. Tak ono vám to tam napíše, že vám pomůže něco, co máte v okolí. Já jsem dlouho nemohla přijít na to, co jo, co zařídí to, že se dostaneme v těch jeskyních dál. A to, myslím, byl Matez, že jo, kdo to dělal. A mě nakonec musela teda poradit kamarádka, takže děkuju Leušce, protože já bych na to nepřišla. My, aby jsme se dostali dál, tak si musíme vzít do inventáře jednu
ovečku a jednu kozičku. Takže tady máme kozu a ještě si vezmeme takhle krásně ovečku, tak taky vložit do inventáře a půjdeme se tam teda k těm koněděsným jeskyním a podívat. Já to vemu jenom ve zkratce, protože někoho z vás to minule nebavilo, to čtení zdlouhavý a tak se vám nelíbilo, i když mě to teda bavilo neskutečně. Tak já to jen tak jako projedu, aby jsme si ukázali, kam se můžeme dostat. A jestli se vůbec někam dostaneme, jo. Ježíš, to je tak roztomilý, to mě prostě nepřestane bavit, ne? Jo, jak tady prostě leží, ty takhle u ní ty zvířátka, on se tam dojí prostě. Juj, no, ona je prostě strašně smutná. Prosím tě, pod zemí musíme jí trošičku rozveselit, to takhle nejde. Pojď jí, prosím tě, pohladit na krku. Mluv s ní trošičku, pak ji vezmeme a zaříkává, to by možná mohlo pomoct. Pak ji vezmeme i nějakou tu projížďku. Tak co máš v inventáři? Jo, máme tam kozičku, ale ještě potřebujeme tu ovečku, takže prosím tě, vloži do inventáře, pojď. Jo, ty už si jdeš pro tu hnědou, dobře. Tak, máme ji a pojedem. Tak a už nám Mates krásně jede, hezky i s Bilem. A je to tady naprosto nádherný, strašně mě baví prostě se kochat tou přírodou, protože ta je tady úplně božská. Tak, prosím tě, Mates, se sedni, buď tak hodnej. Tak, a my si tam teda vezmeme ty zvířátka. Jo, pojď na to, prosím tě. Pojď. Jsou tu dveře a s nějakým zvláštním nápisem. Řekni B a vejdi, co by to asi tak mohlo znamenat. No, zkusíme otevřít. Jako nechápu na to, že jsem na to nepřišla, že potřebuju ovečku, když je tam řekni B a vejdi, že jo. No, no. Jako co bych vám k tomu řekla, no. No prostě mě to nenapadlo. Simík Mates dovede zakrslou ovci ke dveřím a pobídne ji, aby vstoupila. Ovce vydá hlasitě zabečení a dveře se začnou otevírat. Za nimi je další podzemní patro jeskyně. Simík Mates si úspěšně zpřístupnil druhou úroveň jeskyně. Super! Dinosauří dilema. Z majestátního podzemního lesa se vřítí divoký T-rex a rychle se blíží. Něco na oblečení Simíka Mates muselo upoutat dinosaurovu pozornost. Jo, my potřebujeme speciální předmět, aby jsme na něj mohli zaútočit. Tak to nevím, co je ten speciální předmět. To už jsem se nikoho neptala, takže to nevím. Takže asi utečem. Tak jo. Tak to jsme si moc dlouho neužívali, co? Že vím, co mám dělat. Tak jo, já nějak zjistím potom, cože to přesně máme mít sebou. A teďka vyrazíme asi na další závody, protože si jich máme splnit 15 a byli jsme jenom na 6. Takže pojedem. Prosím tě, nasedni. Vyprávět vtip ne. Tomu můžeš říct potom vtip, jo? Teďka prosím tebe nasedni. Ty nám prosím tě našeho Byla nevyplaš, jo? Všichni víme, co si zač. Tak, super, ne, že nás prosím tě Byle zase schodíš, jak máš ve zvyku. A my to teda půjdeme zkusit. Účast v soutěži začátečních středně pokročilý, že bychom to už zkusili, co? No a vypadá to, že na to všechno máme, aby jsme šli kolem sudu a na to středně pokročilí. Tak my asi půjdeme. My to riskneme, jo. I ty výhry tam jsou větší, ale já si tak nějak myslím, že víte co, no i zápisný je větší. A já si hlavně myslím, že se nám to nepovede. Ale tak dobře, jdeme na to. No a on je teda v úplně úžasné formě, je trošku mimo, dobře. Tak to nevím, jestli to půjde úplně podle plánu. Já ještě k tomu slezl. To bude možná souviset s tím, že je mimo. No, utíkejte. No, my jsme byli druhý. No, nekeke. Dobře mi a máme 625, takže jsme vydělali docela dost. Jestli počítám dobře takhle v rychlosti, tak kolem 375, což je úplně super. Sudy se sice maličko zachvěly, ale nespadly, což vám vyneslo velmi slušné druhé místo. Spolu se svým koněm teď můžete hrdě poslouchat jásot publika, které oslavuje působivé soutěžící. A když na sobě ještě trochu zapracujete, snadno to můžete dotáhnout i na to vysněné první místo. Takže jako no teda, no
Teda, to jsem úplně nadšená. A já jsem mu teda koukala do inventáře, protože nám tam padla hláška, že naše ovečka je dost nespokojená. Prosím tě, umístí ji do světa. A my se o ní postaráme. Prosím tě, tak ji hnedka okamžitě umy. Chuděrku naší maličkou. A ono jí chybělo teda, že je špinavá a mám pocit i zábava. Tak se jí zeptej na obláčky. Jo, a už je spokojená, tak ji rovnou můžeš prosím tě ostříhat a rovnou to prodat. Potom bychom si měli doma vystavit samozřejmě, že jo, tady ty plakety, co jsme dostali za odměnu, je. A tuhle tu mrvu tu bys mohl taky prodat. Já vím, že by se nám jako mohla svým způsobem i hodit, ale my nějak moc jako nefarmaříme s rostlinama, takže úplně v klidu to takhle prodáme. Super, taky zase hezky vlož do inventáře a pomaly teda pojedeme domů, protože je 9:30, ale přemýšlím, jo, přemýšlím, že bychom možná, až odneseme ovečku a kozičku domů, mohli někoho vytáhnout na rande. Uvidíme. Jo, tak si chtík. Jsme doma. Umístit do světa zvířátka. A co takhle u nás v tom inventáři netrápí? A má želat. Takže my bychom opravdu někam mohli jít. Tohle to je kdo? Pojď se tady seznámit. Někdo došel. Taky pozdrav. Tak, zeptej si, jak se má. No, super. Ale že my stejně teďka jedeme pryč, že jo? I když, víte co, no to si necháme na zítra, to kosení prérijní trávy a tak, protože tam se dají taky najít úžasné věci, ale teď asi pojedem. Jsme tu, já jsem je vzala takhle sem, aby si tady mohli zatancovat a tak, kdyby chtěli. Tak, řekni vtip, to je ono, oni teda ještě žádný samozřejmě romantický vztah mezi sebou nemají, ale on už je do ní prostě na tady nějaká zamilovaný, jo. Takže on se o to samozřejmě pokusí, co ty na to, a zkusíme zaflirtovat, co nám na to řekne. Tak, zkus. Co, že by to šlo? Jo, vypadá to, že jo. Tak to jsem ráda, dej růži, protože samozřejmě jí cestou nějakou někde utrh, že jo. A někomu přeskočil plot, skočil mu hezky na zahrádku, tam jí prostě urval a doufá, že mu to samozřejmě odpustějí, protože jde přece o lásku, že jo, jde o lásku. Tak ta jedna růžička, že jo. Co? Jo, vypadá to dobře. A zeptej se, jestli má nějakou spřízněnou duši. Doufej, že ne. Poděl se s ní o tajemství. Juj. Tak, a ještě něco hezkého bys tam mohl hodit. Co? Pochvalí vzhled, to bys mohl. Ještě nenašla svoji spřízněnou duši. Super. Jo, a vypadá to, že je vcelku spokojená. Juj, a víš ty co? Tak to je ale velice milé. Jo, jasně, že máš oblibě lásku, ještě aby ne. A víš ty co, prosím tě, to si doma zapomnělo udělat, použít tělový sprej a ti prosím tě voníš, tak. A zkusí políbit ruce, co? Nechá se. A pak už ji teda vezmeme určitě taninkovat, že jo? Jo, nechala se. Juj, tak je to na dobrý cestě. A tohle tady jako nevidíte. Jo. Jo. Tak, já myslím, že to se nám jakože tak nějak daří. Mohli by si tady spolu krásně zatancovat. Skupinový svatební asi ještě ne. Víte co? Zatancuj si s ní ploužák, jo? I když nevím, jak to bude vypadat ve spojení s tímhle, no. Dobře, pak by si teda ten kraský mohli zatancovat taky. Co vy na to? Jo, dobře, tak si asi zatancujeme kravskej, ať tady nevypadáme divně. Jo, on tam na ní ještě pořád zkouší romantiku. Ne, pojďte si skupinový kravý tanec, pojďte. A jsem na vás zvědavá, jako. Tak, přidáte se. Super. Chyť tempo. Jo, vypadá to, že jim to půjde. Oběma to jde úplně stejně blbě. Jak to oproti ostatním neuměj, ne? O co se to tady snažíte? Tak to je dobrý prostě. Ostatní tady skáčou, krásně jim to jde. A jenom a samozřejmě náš úžasný Matés s Nitou si tady jen tak jako pohupujou do rytmu a dělají, že to umějí. Dobře. A myslím, že vám to nikdo nevěří.
Tak jo. Víš co, Matez? Matez, pojď si dát radši něco dobrýho k jídlu, pojď. Protože tohle není úplně ono. Objednat jídlo a dej si klobásu z kary. Asi jo, dej si klobásu z kary, pojď. Hele, jo, oni se rozjeli. Není možný. Jo, a jedou krásně na stejno, tak z nich mám radost. Jo, konečně se nám zadařilo, už se uvolnili, to vypadá. No, tohle to já naprosto zbožňuju prostě, jo. Tady ten tanec, to se mi neokouká. Já si to normálně dokážu takhle třeba zapnout, pít si tady u toho jako kávičku a prostě se na ně jenom dívat. A jsem naprosto spokojená, jo. To mi funguje, potom už jenom u zahradničení. To mě taky baví. To tam si mince třeba naklikám, co všechno má jako posklízet, zalejt a pak si u toho dokážu vegeti třeba půl hodiny, protože mě to strašně uklidňuje. Dobře, tak prosím tě, pojď, taky si dej něco dobrého. Možná bychom jí mohli, víte co, objednat něco k pití, že jo, když je tady s náma, co? To bychom asi jako mohli objednat nápoj a pro, tak kde pak jí máme, pro naší Nitu. Tak, super. Pane, vy jste si zapomněl kalhoty, a já jí teda. To bude nějaká nová móda, si myslím. Jakože ty černý trenýrky a k tomu takhle ty boty vysoký. To bude určitě nová móda, jenom já tomu nerozumím. Je, ona už měla pití. A tak dostaneš další, Nito, dostaneš další. A jak si tady sedli do soukromí, ne? Prosím tě, pojď se jí věnovat, než bude hotový to pití. Pojď ti tady rozradostnit den. A vyprávějí poutavou historku. Tak, a co si to prosím tě objednal? To je ono? Ten žeton? Víš co, vem si žeton. Vem si to ty, on si to stejně nikdo jiný tady nebere. Kam nám odešla Nita? Ona nám někam zmizela? Jak jsme čekali na to pití, to mi ani neříkejte. Kde tě máme, Beruško? No vážně, ona utekla. Vrať se. Vrať se, ještě jsme neskončili. Já jako vím, že je pozdě, jo, ale tak my to tady teda vypijeme za tebe. Ale Mortimer. My to vypijeme, jo, Nita spí. Dobře, byla utahná, no, ale mohla se aspoň rozloučit, teda, jako vám řeknu, jo. Tak si to tady, prosím tě, dopi za sebe, za ní. Doufám, že pak ráno budeš něčeho schopnej a pojedeme teda zvesela domů. Máme 7 ráno, sobotu, nádherný teplíčko a všichni nám tady takhle vyspávají. No to by teda nešlo. To by nešlo, co blázníte. Prosím tě, pojď si vzít a něco dobrého. Já jsem ráda, že máme teplo, protože my jsme minule říkali, uklid zkažený jídlo a asi teda něco navaříš, že zkusíme i tu druhou, víte co, tu druhou událost. Co bychom tak mohli podávat, desert k snídani? Ne, desert ne. Udělej třeba tohle a udělej toho hodně. Jo, to jsem chtěla říct, že jsme chtěli dělat tu druhou událost, ty se pojď prosím tě tady pověnovat Kulíškovi, takže si určitě dneska zkusíme, juj, a ty seš nemocnej. Broučku, ty seš nemocnej. No tak to pojedeme na kliniku, to stopro, pojď, jedem. To pojedeme a víte co, tak se zastavíme za naším úžasným panem veterinářem, že jo, za nesmělým Edou. Tak, o, brouček, no tak tomu teda opravdu není dobře, tak to musíme jet teď hned. Jsme tu, máš hlad, já vím, ale musí to počkat, jo. Musí to počkat a ukážeme si tu kliniku, počkejte. Já si nejsem jistá, jestli jsem vám ji ukazovala nebo ne, ale vypadá teda takhle. Myslím, že je hezoučka. Tohle to jsou dva veterináři, který teda Eda zaměstnává. A já jsem doufala, že tady bude i on sám, ale nejsem si jistá, no, nevypadá to. Myslím, že ho tady nikde nevidím, ale to je asi jedno, jo. To nás tuhle chvíli netrápí. A tak, přihlásíme Kulíška na léčbu. Ježíš Maria, ten vypadá úplně jak náš Kulíšek, to je jaká náhoda tohleto. Ježíš drobeček. Tak, přihlas ho prosím tě, ej jo, dobře, tak tohle jako nevidíme. On si tady leží prostě pod pultem a hraje si tam na mobilu, dobře. To, že ti tady čouhá hlava, to jsme jako neviděli, fajn.
Teda ale, Edo, kde se flákáš? Tak Eda jako jezdí, asi víte co, ten jezdí po náštěvách. A samozřejmě se musí podívat, že jo, jak to vypadá na těch rančích, jestli něco nepotřebují koníci, kravičky a tak. Je, jak si hraje, i když mu není dobře, Brouček náš malinký. Takže tak to budeme brát, jo? Prostě Eda je na cestách po pacientech. Tak, naše Moira, já si myslím, že se k ní to zaměstnání jako vyloženě hodí. Ona je taková přírodní, že jo? A taková hodňoučka, tak jsem si říkala, že to by jako mohlo bejt. Je, neboj, uleví se ti, no a my máme málo peněz, ach jo, no. To nás zase bude plno stát, to budeme muset potom nějak vyřešit a někde ty peníze zase nahrabat, že jo? Jo, tak co, Mojiro, co myslíš? Zvládneš to? Tak, prosím tě, Eláďo, pojď si tady sednout, ať jakože vidíš, co se děje a tak. I paní, vy jste si zapomněla tričko. A chceme nákladnou léčbu, určitě. Tak, vidíš, Mojra ti dala léky a všechno bude v nejlepším pořádku. Jo, super. O, Brouček náš, no a už je to dobrý, veď, tak počkej, my tě hezky ještě takhle rozveselíme, mohli bysme tě trošičku poňuňat, dát ti pamlsek, tak, a dej mu pusu, že kulíšku, už je všechno v pořádku, zvládl jsi to a pojedeme domů. Jo, dobrutka je dobrutka. Tyjo, vy si tady všichni tak krásně vegetíte. Tyjo, ten Eda by tady občas přece jenom měl bejt, aby na ty zaměstnance jako dohlít, no. No, my to na tebe nenaprášíme, Majoro, neboj se. My to nenaprášíme, jedeme domů. No, jsme doma, prosím tě, tohle to tady uklid. Já vím, ještě furt máš hlad, já vím. Ale my, aby jsme mohli uspořádat tu druhou událost, tak nutně potřebujeme, aby si měli jako kde asi grilovat nebo pít buřty, nejsem si jistá. Já jsem to úplně jako přesně ještě neskoušela, takže nevím. Ale vím, že bude potřeba, aby si tady jako zatancovali, jo. No, tak to zkusíme nějak vyřešit, jo. Papírový taneční parket, asi jo, vezmeme si jenom ten papírový. Jsme prostě chudí, jo, jsme chudí a takhle z papíru to prostě bude muset stačit. A rádio doma nějaký máme, že bychom si ho tam jenom přesunuli, anebo nějaký jako naven koupíme. No a protože jsme chudí, tak my si sem asi jenom takhle vyndáme, co? My si sem prostě takhle jenom hodíme rádio. Asi jo, asi to uděláme takhle. Tak, prostě jsme chudí, no, prostě jsme chudí, tak si ven vytáhneme takhle magneťák a tady si budeme takhle krásně tancovat. Úplně živě to vidím, možná to takhle ještě trošičku posuneme, jo, to je přesně ončo. Bože, já to vedu. Jo, a taky jsem si říkala, ne, tady ne, že bychom potřebovali truhlíky na tady ty všechny věci, aby nám to rostlo jako pořád, chápete? Aby jsme měli z čeho dělat ten nektar. Takže my to možná uděláme tak, že si to vyházíme takhle sem. A asi jen takhle tady ty jednoduchý, co? Jako já vím, teď všichni budete jakože křičet. A že víte co, že jsem se zbláznila, že by to chtělo skleník, že jo? Jako ono by to chtělo skleník, jo? Jenomže, jo a vlastně teď já to můžu takhle, že jo? Jo. Já tam nepotřebuju prostor. Jenže víte co, to bych nebyla já, abych něco neudělala, něco takhle šíleného. Tak, prostě my to budeme mít takhle. Keřík sedmi krásek, tak asi jo, ale to zrovna nepotřebujeme. Mrkev. Ale to nejsou věci, co bychom potřebovali na to, víte na co? Proč jsem si to sem dávala? Na ty nektary. Sedmi krásky. Máme tady vůbec něco? Vináréva, no, tak, aspoň něco. Tak, vináréva, tady máme co? Květinu smrti, na tý bychom mohli hodně vydělat, takže to si dáme takhle sem. A keřík sedmi krásky. My jsme si potřebovali plnit tu aspiraci, to bude určitě kvůli tomu, že jo. A ještě jedna vináréva, dobře. Pak si teda ale seženeme bramboru, zasadíme si bramboru. Nemají někdo náhodou v inventáři, co? Přiznejte se dobrovolně, protože jsme bramborový tento nonsnektar dělali, takže byste teoreticky mohli mít, no jasně, že jo. Takže, prosím tě,
A Láduš, pojď sem. Pojď to tady zasít. Podíváme se, jestli tam ještě něco takového rozumného nemáme. Jasně, jahody na jahodovej nektar, to si tady takhle zasadíme dvě. No ono, i ty brambory jsme mohli dvě, že jo? A tady máme ještě hrozno. No, ty brambory. Těch potřebujeme víc, takže šup. Takhle. Zatím takhle. A nějak to dopadne. Tak, Laduš se nám tady takhle o to krásně postará. Jako vím, že to vypadá šíleně dobře, nebudeme se o tom už nikdy v životě bavit, jo? Tak, Laduš, až to všechno zasázíš, tak to prosím tě všechno i tady takhle krásně zali. Ty tady hraješ šachy a jsi spokojený, viď? A Broučku, ty už jsi šel konečně najíst, dobře? Tak. Mates, ne, ty tady nebudeš vyprávět žádný vtipy, prosím tě, vůbec žádný vtipy. Ty se nastartuj a připrav už tady něco dělat. Vyčistit kurní, rozházej zase krmivo, pozbírej vajíčka. Tak, a je něco potřeba? Možná i umy. Jo, jasně, nejsou zrovna dvakrát spokojený, takže i nakrmit. Jo, super. Takže ty pojď prosím tě pomáhat, to tady vypadá, že tady máme menší průšvih, prosím tě umy všechny a potom tady tu i nakrm, nedá se nic dělat, jo, musíte na tom trošku zapracovat, co podestýlka? No, vyčistit podestýlku a ta taky. Tak jo, takže si švihněte, protože to tady potřebujeme mít naprosto úžasný, nádherný, aby jsme si mohli uspořádat tu další událost. Já jsem si myslela, že je to jako nějaká taková rodinná sešlost na farmě, ale ne. Ono tam jde zase o peníze, jo? Zase jde o to, jak bychom získali díky naší farmě peníze. Ta první událost, ta vlastně byla jako hlavně o těch zvířatech, že oni se mohli pomazlit s těma zvířátkama a tak, jo. No a ta druhá, kterou budeme dělat vlastně dneska, ta událost, tak to je o tom, aby se u nás na té farmě jako zabavili. Aby si něco jako popili, něco ugrilovali, zatancovali si, jo, a oni nám za to zase dají peníze. Jej, ty jdeš takhle krásně sám o sebe vyčistit, to seš hodnej. Je, jak je vločka spokojená. Jo, ty nám to tady zatím takhle krásně vyčistíš, super, takže my to tady dáme dokupy a hnedka potom všechny svoláme. Sešlost na farmě. Odměny za výzvu. Hosté jsou připravení a přímo natěšení věnovat farmě Simoleony kolik. To záleží na tom, jak úspěšná celá událost bude. Pozdravte se s rodinkou i kamarády při sešlosti na farmě. Usedněte na sud, poslouchejte farmářskou muziku, užívejte si kravský tanec, grilování, nektar a všechny sousedské interakce, po kterých jen zatoužíte. Prostě prožijte nezapomenutelný den na farmě. Takže já jsem původně myslela, že to má být jenom taková jako rodinná sešlost, ale ne, jde tam teda zase o ty peníze. A tak to zkusíme. A pozveme hostitelno. A může být jenom jeden, jo, může být jenom jeden, tak to je jasný Olda. Tak, a hosté. Pozveme Nitu, mohli bychom teda pozvat Mojru, že jo, protože ta pracuje, víte co, na té veterině. Smažební guru, toho bychom si možná mohli vybrat taky, ať se tím nemusíme zdržovat, co, třeba tenhle, jo, to by šlo. No a samozřejmě, že to bude u nás, tak. A co máme dělat? Zjistit, aby hosté byli spokojení, to se nám snad povede, pozdravit se s hosty, předvést kravský tanec a nechat je tancovat kravský tanec. Dobře, takže prosím tě, hlavně pojď sem, zapneme samozřejmě hudbu, ranč, to je přesně ono. A teoreticky bychom mohli tady zamknout, co? Protože ať nám sem jako všichni nalezou a ať jsou s náma hezky venku. Pozdravit se z hosty, tak se prosím tě pojď pozdravit. Třeba s touhletou, Francesca, to já mám hodně ráda, to je moje oblíbená Siminka. Tak, Beruško. Ovládání vzteku, jo, jdi si zacvičit. Jako úplně klidně, tak. Potom by ses mohl seznámit klidně i tady, protože Fej, jo, to je taky skvělá Siminka, tu mám taky hodně ráda. Tak se s ní pobav. A zeptat se na komunitu, jo, to bys asi mohl, tak se jí klidně na to zeptej, poděkuji za příchod. Tak, co máme dělat dál? Věnujte se hostům, jo, a více do hostům, je mně to úplně jasný, dobře, tak jí navrhni šílený plán. Ježíš Maria, vážně tady máme zkažený jídlo,
A prosím tě, běž to okamžitě někam odníst, hlavně to nejes. Tak, máme vtipkovat s hosty. Super. Tak, prosím tě, pojď. Zavtipkuj třeba tady s Fej, tak. Nebo s Frančeskou, asi s Frančeskou, protože Fej, ta je vdaná, ta si vzala šerifa naprosto úžasnýho a tam jako do toho určitě nechceme zasahovat. A vyprávět okovaný vtip o koních, tak. Co pak tam máme dál, jasně, se dvěma hosty, tak pozdrav určitě i tady naši úžasnou Mojru a pak jí řekneme taky vtip. Tady řekneme taky vtip. No ty budeš dneska vtipnej, ty Oldo. Tak, hoď tam třeba kameňák, tyjo, jak je tady obklopený jenom samejma ženskejma, ne? Jo, a Andula už to tady rozjíždí. Super. Jo, jak všichni na ní jenom koukají, ne? A nikdo nic jinak. No, dobře. Andulo, aspoň k něčemu jsi dobrá, snažíš se to tady rozjet. Nechat hosty postávat kolem ohniště, my nemáme ohniště. A předvést kravský tanec. Tak jo, Oldo, musíš se předvíst, pojď na to, prosím tě, kravský tanec, pojď. Pojď na to. Zajistit, aby se hosté bavili. Tak co, přidáš se k ní? Ne, není cítě. Se ségrou to zmáknete? Já si myslím, že jo. Ta Andula prostě, ta je boží. Ach jo. Jak na ně všichni jenom koukají, ale že by se přidali, to ne, prostě. Jestli oni se nestydí před ní, chápete, jo. No, zapálit nebo přiživit oheň v ohništi, takže my to ohniště prostě musíme koupit. Nedá se svítit. Tak jo, koupíme si ohniště. No kam bychom si ho frkli, no teď já tady z toho budu zase nešťastná, kam to mám dát, ale já to dám asi takhle sem a ještě by to chtělo něco, na co si sednem, že jo? Tak jo, koupíme si všechno, co je prostě z tohohle balíčku. Jo, to bude přesně ono. My prostě na tom zkrachujeme, já už to úplně živě vidím. Tak teda jo, tak to tady budeme mít takhle, dali bychom možná ještě jednu sem, co? Ale jo, dáme. Tak jo, tak to budeme mít takhle tady. Tak, prosím tě, honem pojď. A pojď nám to tady takhle, ne, zřívnout si, ne, rozděláš oheň, pojď na to. Potřebujeme, aby jsme se tady bavili hezky u ohně. Doufám, že se toho vločka nebude bát, beruška naše. Tak, jo, ale bavěj se, to mám radost, už i Mojra se do toho pustila. Jo, dej jim to. No a já si myslím, jo, vidíte, oni prostě tu mamču úplně ignorujou, oni se s ní ani nebaví, ona teda ví, že to bude chtít jako spoustu času a Bůh ví, jestli vůbec někdy to ty děti odpustí. Takže já je tady ani do žádný konverzace hnát nebudu, jo. Ale, Mates, není tady někde Nita, já jsem jí zvala. Měla by tady bejt, jo, tady je. Nito, prosím tě, převlíkni se, na takovýhle akci je tady spousta lidí, já vím, jako je to taková akce, taková jako rodina, venkovská, ale jako stejně, pojď, prosím tě. Juj, a tobě na některé příležitosti chybí vlasy, promiň, to jsme nedoladili, a tak ti dáme, co ti dáme? Tak ti dáme šatičky, když k tomu ohni, co? A to, co bych ti dala, tak tam nemáš vlásky. Promiň, tak si vem tohle, no. Tak si vem tohle na sebe. Flirtování, co bychom tam hodili? Balící hlášku tam hoď, Mates. Jen to vyzkoušej. Tak, musíme stíhat všechno, nejenom plnit úkoly, ale postarat se i o to, aby tihle dva byli šťastný, že jo? Je a festival lásky, no tak to je škoda, že nám to vyšlo na dnešek, protože tam bych je normálně když tak aj vzala, že jo? Sprostý vtipné, prosím tě, sprostý vtipné. Ale, už můžeš něco odsuť, ještě pořád ne, to na to máme moc malinký, ale že bychom zkusili ten první polibek, co? Ježíš Maria, on zase potřebuje na záchod, ty Ládě, a není schopný si dojít sám. No nejsou oni úžasný, jsou, jo, já si myslím, že tady je to jako už úplně jasný, jo. Ale ty si ještě nedal toho Hubana, viď? No, tak on asi cítí, že je to moc brzy ještě. Tak, víš ty co, tak jí pochval vzhled. Je a došel nám i Eda, super. No, ale my potřebujeme to ohniště, že jo? Co máme dělat? Zapálit, anebo ho přiživit. Ale to, jo, takhle on to musí udělat, on to musí udělat náš Eda, takže prosím tě, pojď.
A přilož tam poleno, ať si to splníme. A postávat kolem ohniště. To by teoreticky šlo. Prosím tě, pojď tady postávat. A hrát si, hrát na kytaru. A to by možná mohl Olda, že jo, zahrát jim tady na kytaru. Cože to? Nalezen ten pravý. A Oldo, můžeš mi říct, ale kdo? Tak teď se trochu bojím, jo. Teď se trošku bojím. Ukáž. No to nemyslíš vážně. Ukáž, prosím tě. No fakt, že jo. No já ani nechci kazit radost, ale on je ženatej. Dobře, tak to máme vysvětlení, proč je prostě tak dlouho sám, že jo. A tak, a pojďte jakože asi vás víc takhle sem trávit svůj čas, to je úplně jedno kdo, tak. A mohlo bys jim u toho zahrát na kytaru. Počkej, ty tady někde máš, já ti takhle vezmu. Tak, super. A mohlo bys jim takhle zahrát, hrát na kytaru, pojď. A nechat hosty pít nektar. Jo, tak to zařídím taky. Tak, hele, víš co, teď jim u toho ohniště hezky zahraj na kytaru. A potom bouchnem nějakou flašku, jo. Nějakou rozděláme. Co tady máme? Jablečnej, ale nevyzrálý a mírně vyzrálý jahodový. No. Víš co, já si myslím, že než ale šířit romantiku, že bude lepší, když potom vezmeme trošku jiný nektar. Vezmeme možná ten bramborovej, co? Ježíš, to je boží. Jak jim tady hraje na tu kytaru, ne? U toho ohně, to je prostě skvělý. Víš co, ty si tady u toho pojď prosím tě něco opejkat. A ne, nejdeme na školní ples teďka. Opeč si u toho maršmeláka. Ty si tady pojď taky něco opíct. Třeba hot dog. Ejo, naprosto dokonalý. Taková idylka na ranči prostě. Jo, jsi spokojený, Oldo, chápeme. Všichni ostatní tady ještě tancujou. Jo, boží, ty to tady rozjížděj. Tak my vám k tomu vyndáme teda nějakou tu lahvinku. Toho nejlepšího, co máme samozřejmě, že jo. A tady máme ten nektar z prérivní trávy, jak vypadá. Mírně vyzrálé už. A nebo, víte co, možná ten bramborovej. Kvalita výborná, ale je nevyzrálý. Středně vyzrálé. Dobře, středně vyzrálé, kvalita sice mizerná, no, ale to se nedá nic dělat. Hlavně, že ho máme, prosím tě. A pojď ho dát asi sem. Co to tady, kdo děláte? Jo, dobrý, nic neříkám. A víš ty co, pojď sem. Jo, pojď prosím tě sem, tady vyndáme tu lahvinku. A nalít 4 dávky. Je možnost víc dávek? Ne, prostě tam máme 4, dobře, tak nalít 4 dávky, pojď. Kde tě máme, Oldo? No, já vím, jsi už docela jako takový utahaný, ale pojď. To se nedá nic dělat, pojď. Sousedi se už rozjíždí. Jo, jsou absolutně nadšený. Tak, doufám, že si stihnou vzít. No to jsme to nezvládli zase, no, protože tady u toho řeším milion jiných věcí. Takže prosím tě, jde je na to svolat nějak, co? Hele, tak si jednu vypij ty. Tak, potom by si jednu mohlo vypít, jasně, Matés, Beruško, ty si taky jednu vypiješ, jen co to položí, super, no a my to nezvládneme prostě, protože víte co, protože já se nesoustředím na ty úkoly, no, ale tak to se nedá nic dělat, tak. Andulo taky by si zdala, viď? Ale úplně si nejsem jistá, jako jestli zbyde. Víš ty co, možná rozdělej další flašku, no. Uvidíme, jaká se na koho dostane, pojď. Nalít, kde to máme, 4 dávky, ať si dají všichni. Rovnou si tady u toho takhle krásně můžete poklábosit, jo. To je přesně ono. Tak, jíst grillované, no a nechat hosty pít. Ono se nám to neuzná, dokud to nevypijou, co? To asi nestihneme. A tak to bychom stejně nedotáhli, no. To grilované jídlo jsme nestihli sníst. Nevadí. Tak, kde máš, prosím tě, Edu? Kde máš Edu? Ten tady někde byl, jo, tady ho máme. Náš úžasný Eda prostě.
požádat o ruku, Ježíš, to ještě ne, prosím tě. Pusit se o dítě taky ne, co s tím máš? Hoď tam sexy pózu. Máme stříbro, no, to se nedá nic dělat. Jako ono by to šlo, kdybych se soustředila jenom na to, tak by to určitě jako šlo. Tak, a nemůžeš jít za ním, jako tomu to říkáš takhle tady odsud, jo. Tak víš ty co, ještě něco pěkného mu řekni, co, požádat o ruku ne. To jako si myslím, že úplně ještě ne, ale mohla bys mu pohladit tvář. Je, jsou prostě roztomilí spolu. Zdvořilý polibek, no tak dobře, tak zdvořilý, no. Ach jo, já se s tebe, Laduš, jednou zblázním. Takovej bordel tady po té akci, ne. Tak co tam máš, prosím tě, potom nektaru? Příjemný pocit z nektaru. Simík Olda cítí příjemné působení nektaru. Tak si dej ještě jedno. Schválně, co to s tebou udělá, to jsem na to zvědavá. No teda, Laduši, juj. No tyhle ti dva jsou spolu prostě naprosto úžasný. A pak nám tady zbyl ještě další jablečnej, tak ho taky vypij. Já chci vědět, jaký to na něj bude mít, víte co? A tohle taky vypi. Jaký to na něj bude mít účinky? No a teda, Oldo, fakt nevím, co s tebou vyvedem. Tak co? Co? Je to dobrý? Je to dobrý, veď? Silně inspirovaný. Silný pocit inspirace díky nektaru. Kde vlastně simík Olda končí a nektar začíná? No, mohlo by to být prakticky kdekoliv. Možná, kde to tam máme, Ježišmarja? Ne, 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 no tak to jsem nestihla. Dobře, dobře, počkejte, počkejte, počkejte. Přenektarováno, ten poslední doušek nektaru byl už přes čáru. Simík Olda tak narazil na svůj limit. Teď by to asi spíš chtělo najít postel. Dobře. Dobře, Oldo. Je nám to úplně jasný. Jo. To je prostě boží. Já si tě musím vyfotit. Škoda, že tam vedle sebe někde nemáš tu flašku. To by bylo úplně dokonalý, jako jo. No, je, a jak je Ládík hodný, jak to tady uklízí po nás. No úplně boží je. Tak, a co vy dva zamilovaný? Co? Jo, on už myslí na postel. On už myslí na postel, dobře. Já si myslím, že u nich to jako už nebude, víte co, trvat dlouho. A oni se dají dohromady a já myslím, že ona se k němu potom i nastěhuje. Já bych totiž nerada tuhle sérii natahovala a třeba ji přetáhla úplně zbytečně, protože tady je prostě úplně jasný, že naše Laduš se dá dohromady tady s naším úžasným veterinářem, s naším Edou, skvěle se k sobě hoděj. Našla prostě ten styl života, který vyhovuje, vrátila se ke své rodině vlastně a k tomu, co její rodina dělala od počátku věku. Zamilovala se do úžasného veterináře, má svoji vločku a ona je ve svém životě tak jako spokojená, jo. Do toho tady máme Matese, který se nám zamiloval už do té správné a vypadá to, že to půjde a pomáhá jí a najít zase odvahu nasednout na koně. No a Olda tam se měla sice jiný plány, ale jak se zdá, on má na to svůj názor. Takže já si nejsem jistá, jestli tohle nebude poslední díl. Jestli to tak jako už nenecháme, že jo? Protože jsme si ukázali všechno, co na naší farmě vůbec jde. Ukázali jsme si koně děsný jeskyně, výrobu nektaru, ukázali jsme si vlastně koníky a já se bojím, že když bychom se snažili plnit ty aspirace a všechno, tak už bychom z toho měli spíš takový druhý pokolení. Takže je opravdu dost možný, že tohle bude poslední díl, ale nebojte se, protože když něco končí, tak něco nového zase začíná a já mám pro vás připravený překvápko. Budeme mít další novou sérii, která se vám doufám bude líbit. Takže mějte se krásně a zatím ahoj.